Jo, novinkové mix je tady. Já mám ještě krátce po oslavách, tady vidíte 100k za mnou, měli jsme oslavný streameček, asi 8hodinový. Moc díky všem, kdo jste se zúčastnili, kdo jste mě finančně podpořili, celkově byla to super zábava, sice to byla teda velká kocovinka, ale užil jsem si to, doufám stejně jako vy. Klidně mrkněte, když tak na záznam. Mixy jsem sliboval, že budou 4x měsíčně, díky lidem na Hero Hero, to se teď úplně nestalo, za to se omlouvám, ale od srpna už zase najíždíme. Všechny témata máte v časových značkách, můžete proklikat a já to nebudu zdržovat a vlítnu rovnou na to. Nutno dodat, že pro tenhle mix skipnu cokoliv z Marvelu, protože jsme tu měli samozřejmě Deadpoola s Wolverinem, kolem toho se točil celý ten marvelovský biznis a ty zprávy. Pokryl jsem to jak ve videjkách v rámci recenzí, spoilerů, nějakých diskuzí, geeketsů, tak samozřejmě ta velká zpráva z Comic-Conu, že se vrací Downy jako Doom, včetně nějakých novinek ohledně těch chystaných projektů. To jsem všechno měl v samostatném videjku, probral jsem to, takže netřeba to tady opakovat. A jediná věc, kterou bych nad rámec toho chtěl tady říct nebo zdůraznit, tak to se týká. Prosím vás, nevěřte všemu, co kde vidíte, slyšíte a nebo čtete. Avengers Doomsday, případně Avengers Secret Wars nemají v tuhle chvíli napsaný scénář. Ten film prakticky neexistuje. Ten film není v žádné preprodukci a cokoliv, co v tuhle chvíli čtete nebo slyšíte, je bullshit. O tom, co ve filmu bude a kdo tam bude, neví ani samotní tvůrci. A už vůbec ne nějací novináři, youtubeři a fake leakeři. Já určitě tady budu pro vás, abych vám řekl, co je pravda, co není pravda, ale já se tady fakt nebudu prohrabovat tím, že se tam vrací tahle postava. A tahle nevrací. V tuhle chvíli prostě neexistuje scénář a je úplně nesmysl si myslet, minimálně do konce roku, že fakt jako známe příběh nebo kostru příběhu, cokoliv. Fakt ne. To je všechno, jdeme dál a to na DCčko. James Gunn totiž na svém Instagramu pomocí hezké momentky potvrdil, že poměrně náročné a dlouhé natáčení Syna z Kryptonu je po necelém půl roce oficiálně u konce a padla poslední klapka. Což teda nejlíp asi oslavil přímo David Korenswet, který si po náročné dietě a tréninku může konečně dát pořádný kus čokolády a prdět na svou fyzickou formu. Film tedy v tuhle chvíli zamířil do plné postprodukce, začne se stříhat, editovat, mixovat a tak dále, aby bylo všechno hezky připraveno na letní premiéru v příštím roce. Poslední týden natáčení byl taky důvodem, proč se James Gunn přímo neúčastnil Comic-Conu, případně proč to mohlo v rámci DC zpráv působit letos tak trochu slabě. Ukázalo se nám nové a velmi tradiční komiksové logo, které se mi upřímně líbí čím dál více, obzvlášť když jsme viděli, jak se v retro kabátku nádherně proměňuje. No a dropl nám i nový trailer na Tučňákův spin-off, jenž uvidíme už příští měsíc na Maxu. By the way, vypadá skvěle. Tak také první trailer k animáku Creature Commandos, což má spadat do nového DCU a chronologicky předcházet hranému Supermanovi. Pořád tady kolují nějaký zmatky o tom, jak to teda s tím DCU vlastně je, na co to navazuje, co to bere v potaz a tak dále. A já pořád i po roce a půl absolutně nerozumím, kde je problém. Jednoduše řečeno, všechno, co bylo před Creature Commandos a Supermanem, není kánon. To, že se vrací nějaké postavy, případně herci a la Peacemaker John Cena, je sice hezký, ale příběh DCU začíná až letos s premiérou onoho animáku Creature Commandos. To znamená, že se vůbec nemusí navazovat na dřívější projekty, případně, že se může, visto, že Amanda v Creature Commandos má zaracha na Task Force X díky konci Peacemakera. Ovšem podstatný je to, že tou minulosti tady není nic svázáno. Je to jako v komiksech, když dostanete číslovku 1 a rádoby relaunch, nějaký restart, ale pořád víte, že něco se v minulosti dělo a někdo na něco reaguje. Ovšem to neznamená, že si to jako nový fanoušek nemůžete užít. Pořád je to nový start, nový příběh a odteď se to teprve začíná budovat. I proto mě vůbec nešokuje, že z natáčení nového Peacemakera se nám díky označování herců na Instagramu potvrdilo, nebo spíš propálilo, že se nějakých scén účastnil i herec Joel Kinnaman, který v předchozí Suicide Squad právě od Jamesa Gunna hrál Ricka Flagga, jenž zemřel a jeho vrahem se stal právě Peacemaker. Všichni si tak v tuhle chvíli myslíme, že když nový Peacemaker přivítá herce Franka Grilla jako otce od Ricka, tak že se bude mstít právě za smrt svého synka. A případná účast herce mrtvé postavy může naznačovat nějaký flashback anebo klidně nějakou halucinaci, nějaký přelud, nějaký výplod mysli. Ale taky to může znamenat, že nový Peacemaker opravdu bude kompletně překopán a Rick mladší nám třeba může žít. To se ale pochopitelně dozvíme až s premiérou, která se má uskutečnit někdy v roce 2025. Ovšem, jak už tady padlo, i když máme nějakou minulost, ze které se může vycházet, tak to neznamená, že to z ní bude 100% vycházet. Je to koncipovaný tak, že když si člověk, který neviděl Peacemakera a neviděl Suicide Squad, pustí nového Peacemakera, tak by neměl mít žádný problém ze
sledováním. A tak to prostě je. Tečka. Jelikož jsem nakousil ty supráky, tak ještě zůstanu u supráků u Amazon Prime Video, který mají na kontě dva velké seriálové hity a právě o nich si teďkom popovídáme. The Boys aka Banda nám nedávno ukončila čtvrtou sérii, taky mám na to videjko a víme, že v roce 2026 má dorazit pátá a zároveň pro hlavní postavy a hlavní děj i závěrečná řada. V té se podle tvůrce Erika Kripkeho máme dočkat nefalšované apokalypsy, ve které společnosti vládnou bez větších zábran šáhnutí supráci a čeká nás menší peklíčko. Je to závěr, ve kterém se plánuje zdaleka nejvíce utrhnout ze řetězu, přidat na temnotě, ale hlavně se už tvůrci nemusí držet zpátky u životnosti klíčových postav a každý z nich může mít hlavu připravenou na špalku. Navíc se plnohodnotně vrací Soldier Boy v podání Jensona Ecclese, který má být dle slov tvůrce na straně Homelandera a pro naši bandu to tak nevěstí vůbec nic dobrého. Co víc, aby byl tenhle pomyslný Supernatural Reunion dokonán, tak Jared Padalecki se nechal slyšet, že měl s Kripkem setkání a snaží se ho do závěru zakomponovat, čili sen fanoušků bude s velkou pravděpodobností naplněn a bratři Winchesterovi budou bok po boku. Teda spíš můžeme doufat, aby to nedopadlo jako třeba u kolegy Jeffreyho Dean Morgana, jehož role asi byla trošku zklamavší. Kromě závěru Boys ale dostaneme i další série spin-offu Gen V, která s první sérkou loni velmi uspěla a proto se v příštím roce dočkáme série druhé. Tam by se mimochodem měl kamea dočkat Deep. No a zdá se, že Gen V by mělo pak pokračovat i po konci Boys a tvůrci s tímhle konceptem mají ještě velké plány. Přičemž pořád je ve hře mexický spin-off od Diego Luny a Gael García Bernala, ale na Comic-Conu jsme se také dozvěděli o čtvrtém hraném seriálu z tohoto univerza, který nese název Vogue Rising, jenž bude zasazen do 50. let minulého století a kde budeme sledovat právě oblíbeného Soldier Boya a Stormfront, kterou si opět zahraje Aya Cash. O prequelu jako takovém mnoho nevíme, ale náznak, jak by to asi mohlo vypadat, jsme dostali právě během třetí série, kde byl flashback konkrétně z tohoto období. No a pokud si do téhle rovnice zasadíme fakt, že právě Soldier Boy a Stormfront byli u vzniku prvního ročníku Herogasmu a že tu budeme současně sledovat i origin korporátního Vogue, hele, má to určitě zatracený potenciál a jsem opravdu rád, že Boys jako takový se rozšiřují právě skrz tyhle různorodé příběhy. To druhý amazoniácký hit Invincible na to jde prozatím úplně jinak a spíš se soustředí na svou hlavní sérii a hlavní příběh, který dostane už začátkem příštího roku třetí sérii, ve které se Mark dočká nového kostýmu a fanoušci původní předlohy určitě tuší, jaká událost se tímhle naznačuje. Já můžu jenom prozradit bez nějakých spoilerů, máte se opravdu na co těšit, bude to pravděpodobně nejakčnější a nejepičtější event, kterýho se vůbec v tomhle seriálu dočkáme. Nicméně, čtvrtá série byla oficiálně potvrzena a dokud si Neporazitelný bude výst tak jako doteď, nic tvůrcům nebrání v tom, aby zadaptovali celou původní komiksovou sérii. Její autor Robert Kirkman, jenž u seriálu slouží jako producent, se nechal v týdnu slyšet s tím, že pokud divácká sledovanost a zájem nespadne, tak mají plán na 7, možná 8 sérií, které pokryjí všechno, co potřebují. No a pokud Amazon svolí a nebude mít Neporazitelného dost, mají údajně plány pokračovat ještě mnohem dál, což je teda úplně nová informace, kterou lze interpretovat tak, že Kirkman je ochoten rozšířit příběh nad rámec původní předlohy a možná právě jako v případě Boys pracovat i na nějakých spin-offech, prequelech a tak dále a tak dále, čemuž bych se upřímně vůbec nebránil. Čemu se třeba já divácky vůbec nebráním, tak to jsou ty takzvané biopiky o slavných hudebnících, případně o hudebních legendách. A právě po Michaelu Jacksonovi, případně po Bobu Dylanovi, což jsou takový ty dva, který v budoucnu dostaneme, tak se chystá i velká popová star, ale tentokrát jde o ženu a myslím si, že ji všichni moc dobře znáte. Je to tak, Britney Spears vyfasuje vlastní celovečerák. Pokud jste její kariéru a příběh tolik nesledovali, věřte mi, že filmová biografie má zaděláno na sakra hutné drama, ve které je titulní zpěvačka obklopena muži, kteří teda ze života dělali nepředstavitelný peklo. A tenhle popový idol má spoustu temnoty k odhalování. Navíc i po stránce hudební to nebude vůbec špatný. Přeci jen tahle interpretka má spousty úspěchů. Dvě ocenění Grammy, Sing Baby One More Time, ten byl označen světovými plátky za nejlepší debutovou písničku, nedávno u Jack Black přespíval díky Kung Fu Pandě, no a počty prodaných desek, tak tam to letí přes stovky milionů. Prostě fenomén, hlavně teda ve své době, ale po právu se zapsala do hudební historie. Nutno tedy dodat, že jak informoval plátek Deadline, tak půjde o filmovou adaptaci vydané knížky The Woman in Me, což je relativně nová autobiografie, kterou si Britney sama vydala krátce po tom soudním procesu a byl to instantní bestseller, který budou chtít filmaři rozhodně zreplikovat i v kinosálech. Práva
práva odkoupil Universal a režisérem se stal John M. Chu, který má s hudbou zkušenosti díky dvojce a trojce Let's Dance a nebo nedávnému Životu v Heights. Pro mainstreamového diváka pak můžu připomenout, že točil dvojku Podfukářů či dvojku G.I. Joe. Nicméně to nejsou jeho úplně běžné projekty. Jsem upřímně velmi zvědav, koho obsadí právě do titulní role, protože to herečka nebude mít vůbec jednoduché, už jen skrz tu určitou excentričnost a živelnost, hlavně u jejího mládí. Nicméně těším se velmi a snad se Britney dočká kvalitního biáku. Kvalitní biák bych neuvěřitelně přál i Henrymu Cavillovi, který mu se vždycky tak nějak všechno sype pod rukama a vlastně ten kluk ušatá nemá vůbec klid. Jasně, teďkom se připravuje na lednové natáčení Highlandera, ale třeba u jeho Warhammer seriálu se zdá, že se ho v chystané podobě nemusíme vůbec dočkat, neboť tam kolidují nějaké problémy s právy a domluvou, což je teda brutální pech. Z těchto negativ se ho ale snad pokusí vytáhnout režisér Christopher McQuarrie, jenž opět s Tomem Cruisem spojuje síly, nabírají Cavilla po dobré zkušenosti ze šestky Mission Impossible a tohle trio připraví válečný projekt z druhé světové války. Film má kodové označení Broadsword a má vyprávět o americkém vojákovi, který spadne s letadlem do okupované Francie a jako takzvaně One Army Man se musí prosekat, či možná proklouznout bojištěm a splnit úkol, který mu byl přidělen. Není teda prozatím zřejmé, zda si Cruise zahraje toho titulního hrdinu, ale vzhledem k jeho věku a ke sdělení, že se už nechce tolik pasovat do těch akčních gerojů, tak bych tu hlavní roli vojáka Cavillovi skutečně tipnul. Kromě téhle dvojice se má v létě účastnit natáčení i Marianne Cotillard a já upřímně přeju celému týmu jen to nejlepší. A ať jim ta produkce, na rozdíl třeba od posledních dvou dílů Mission Impossible, šlape jako na drátkách. Druhá světová ve filmu je pro mě vždycky divácká událost, takže to do mě sypte. Co by do mě taky Hollywood mohl neustále sypat, tak to jsou nové projekty od mého oblíbeného studia A24. No a teďkom si představíme dva projekty. Robert Pattinson a Jennifer Lawrence v jednom společném filmu hrající pár, to zní jako perfektní kombinace, kterou bych si rozhodně nenechal ujít. Biják ponese název Die My Love a matka od dítěte, tu bude hrát Lawrence, se tu má potýkat psychickými problémy, díky kterým je její rodičovství slušný horor. Film je popisován jako komorní a velmi klaustrofobická záležitost, točí to režisérka Lynne Ramsey, jenž má na kontě Phoenixovo drama Nikdy si nebyl a produkuje Martin Scorsese, což je teda velká věc. Dále tu máme Zaka Efrona, který si po úspěchu s Železnými bratry s tímhle skvělým studiem očividně sednuli a byl obsazen do jejich nového projektu Famous, kde se chopí rovnou dvojrole. Efron tu má hrát obyčejného týpka Lance, který jakoby z oka vypadnul hollywoodské hvězdě, ta se jmenuje James Jensen. Lance se rozhodne odcestovat do LA a stát se také hvězdou, což sebou samozřejmě ponese obrovský potenciál, neboť úplně vidím, jak si je lidi budou v určité části filmu plést a jak toho bude buď jeden nebo ten druhý zneužívat, až to vyeskaluje do nějaké totální šílenosti, tak jak to od A24 očekáváme. Upřímně, tohle téma mi přijde zajímavý a i skrz režiséra Joda Hilla, který má na kontě ujeté erkové komedie, budu projekt netrpělivě očekávat. Pamatujete si, jak jsem pár dílů dozadu v mixu vykládal o tom, že se nám má vrátit kultovní slasher Tajemství loňského léta? Tak nebojte, vrací se a máme k němu nějaké novinky. Bohužel pořád teda nejsou oficiálně na palubě ústřední herci původního filmu, tedy Jennifer Love Hewitt a Freddie Prinze Jr. U obou probíhají stále jednání a oba mají nějakou první smlouvu na stole, nicméně pořád tomu nejsou upsaní, navzdory faktu, že s nimi film očividně počítá a chtějí jejich návrat. Nestrácí se ovšem čas a mezi tím se rozšiřuje cast nových hrdinů, které si zahrají Camila Mendes, známá třeba z Riverdale, Madeline Klein z dvojky Knives Out či seriálu Outer Banks, no a dál už tam jsou o něco méně známější Sarah Pigeon, Tyreek Withers a Jonah Howard King. Upřímně velmi dobře zvolené masíčko do slasherovského mlýnku a naprosto tyhle volby respektuju. Mladí a pohlední skoro třicátníci, co si zase budou hrát na školou povinné. To bude srandička. Natáčet má Jennifer Caitlin Robinson, která dělala na žánrovkách Do Revenge nebo Netěhotná a premiéra je potom stanovena na rok 2025. Tak snad to bude podobně fajn comeback, jako v roce 2018 zažil Halloween. No a na úplný závěr kratší novinky ze seriálu. Hitovka Squid Game už letos kolem Vánoc rozjede ve druhé sérii na Netflixu další kolo smrtících her, ale možná k překvapení mnoha z vás to nebude poslední zářez, neboť se současně s novým promem odhalilo, že v roce 2025 dostaneme i řadu třetí a ta bude pro tenhle seriál a sledované postavy i závěrečná. Tak trochu to tedy působí, že se druhá a třetí série natáčela back to back, tedy současně, a díky tomu nebudeme na finále čekat zas tak dlouho, což je určitě super. Už 29.9. se vrací Daryl Dixon ve svém Walking Dead seriálu,
kdy mu ve druhé řadě bude dělat společnost i Carol. Nicméně AMC potvrdilo, že tím se rozhodně nekončí a třetí řada bude. Pravděpodobně tedy zase klasicky za cirka rok. Ovšem, na Comic-Conu padl dotaz na celkovou budoucnost téhle postavy a herec Norman Reedus sdělil, že tak nějak vnitřně cítí, že je schopen hrát Daryla minimálně dalších 6, možná 7 let. Takže fanoušci nemusí vůbec smutnit, neboť tady jsou velké plány a sakra dlouhá budoucnost. Tedy pokud si to udrží sledovanost, že ano. Tu stále naštěstí má i Cobra Kai, která nedávno vypustila prvních 5 dílů závěrečné řady, video s názorem snad někdy v budoucnu bude, a jelikož se projekt pomalinku blíží ke konci, tak tvůrci už přemýšlí, co dál s tímhle karate potenciálem. Přičemž v rozhovoru pro Hollywood Reporter prozradili, že by se velice rádi podívali do minulosti na mládí pana Miyagiho a věnovali mu vlastní příběh, což jde tak trochu ruku v ruce s tím, že tohle téma tak trochu otevírají v prvních dílech 6. série Cobra Kai. Upřímně nevím, jak tenhle potenciální nápad brát, ale asi bych se tomu vyloženě nebránil. To vy se rozhodně nebraňte nějakým komentářům, nějakému feedbacku, nějakým lajkům, odběrům a když tak podpořte donatíkem nebo na Hero Hero. Věřte mi, čím větší podpora, tím víc videk, tím větší zápal. Pro tenhle mix, který byl trošičku kratší, to je úplně všechno. Já vám moc děkuju za pozornost a příště už se uvidíme v klasické kanonádě. Mějte se krásně a zase někdy. Čus!